A já jsem Peky a vítám vás u dalšího dílu na hru Thief. V minulém díle jsem absolutně failil, měli jsme tam, že jo, ten trezor a kolem ní asi 1 200 365 strážných a prostě jsem se přes ně nemohl dostat, ale nakonec jsem to nějak udělal a v trezoru byl klíč, takový ten modrej, co byl na začátku, vlastně umřela kvůli tomu ta holka, která nevím, jak se jmenovala. A jo, tady jsme se teď vyspali a podíváme se tady na to, na to, co jsme uloupili. A tady nic nemáme, tady nic taky nemáme, tady taky nic nemáme, tady taky ne. Tady máme nějaký prstínek, tady taky nic nemáme. A tady máme nějaké zlaté, ne zlaté, nějaké desky. Vypadá jak z toho, z pohřebu, takový ty. Z náhrobního kamene. No, to nevadí, budeme pokračovat dál. To tady jak to běhá, tenhle ten stroj, masakr. Tak, podíváme se ještě tady, jestli tady něco máme. Tamhle dole, že jsou ty desky, všechno, pohodička. Dobrý, takže tady nás nic nečeká, podíváme se tady ještě z okna. Okno nic není. Dobré, a můžeme jít tady. Tak, do města, ano, absolutně teď nevím, co máme dělat, nemáme podle mě žádný úkol, ale ty vajo, tenhle obrázek je dobrý, ten je dobrý, to je právě nějakou spouru, ty jo, že by, jasně, tady máme nějaký typy, rady a takovýhle, což nás nějak neto, nezajímá, tak, taky, co bych chtěl říct. A dobře, tak nic nebudu říkat. Seems the Raven mob has had enough to kill anyone who isn't one of them. To vypadá. That includes me. Best to avoid any confrontation. Dobře, musíme se jim, OK, budeme se jim vyhýbat, tak. Beru, to bude asi to nejlepší, co můžeme udělat. Ale to, o čem jsem chtěl mluvit, tak je, že jsem chtěl udělat nějaký ty challenge, takže jsem na Facebook napsal status, kde, do prdele, tam jsem nechtěl skočit, kde můžete hlasovat, jaká, co a jaká bude challenge, vyhrává ta challenge, která bude mít nejvíc lajků, takže se můžete tam podívat, co tam je a takovýhle, když tak tam nějakou napsat, co vás napadne, uvidíme. Jak to dopadne, zatím tam má nejvíc lajků, což mě překvapilo, že mám, jak to tady mám to, že mám, no tak, proč to s tím něco neuděláš, dobře, dobré, tak musíme Rkem, myslím, že Ečko bude stačit, a tam zrovna někdo jde, to je dobré, tak my to asi vezmeme, a tam má nějaké okno, tady je nějaké okno, takže podříme Ečko, jo, my máme ještě vlastně zraněnou tu ruku, takže máme takhle krásně přední obvaz a vyhrává nejvíce lajků, že mám vlastně nějak dát si pusu s nějakou holkou, kterou potkám, s nějakou anonymní, ale bojím se o to, jak to budu točit vlastně, když, co to je, jo, když jo, já jsem to chtěl jako točit doma, takže nevím, jestli to udělám, nevím, jestli to splním, protože tohle se mi znamená přijde takový, Nevím, jak bych to točil, jako že bych běhal za holkama s kamerou, to se mi zdálo celá blbý. A nevím, jak by se cítila ta holka a tak bydla. Ale ještě nevím. Třeba to ještě nějaká challenge překoná. Když tak vyberu nějakou já sám a bude. Tak, teď už zpátky ke hře. Tady jsme vlezli do nějaký místnosti, kde někdo je. A já jsem si sem přišel jenom takhle vykrást. Vykrásím tady baráček a můžeme pokračovat dále. Myslím, že to tím barákem projdeme. Neprojdeme, takže si zase vezmeme mapu. Protože bez té mapy já jsem absolutně neschopnej. Tak, a můžeme pokračovat. Takže, tady nevím, tady asi nebudu skákat dolů. Tady to nejspíš asi, jo, tady, počkejte, 33 metrů. Tady to přejdeme takhle šikovně. Tady samozřejmě asi jít nemůžeme. Tak, tady někam nahoru, hele, tady něco svítí. Tak, ta peněženka nebo měšec, no jasný. Tak, tady to máme takhle.
takhle a jsme tam, kde jsme byli. Super. Já jsem právě nechtěl jít po zemi. Tam se nedostanu, dobrý. Musel vystřelit to lano, ale nevím, jestli... Lano nemáme, lano vystřelovací nemáme. Tak, no nic, no, takže půjdeme na zem. Tak, tady, prosím tě. Můžeš jako nějak, jo, pecka. Hlavně potichu, ať nás nikdo nevidí, to je důležitý. Co to tady, hele, zase další desička, další odmontujem desičku, paráda. Že mám ten šroubovák, ty. A tady něco je, hele. Už to je? A to nic nedělá, tak to je škoda. To je škoda. A teď já tady jako nemůžu nikam jít, jo. Tohle je jako slepá ulička, dáme a pánové. Takže my budeme muset jít, tenhle se nevím, jestli je proti mně, nebo není proti mně, jestli jsou. Tohle se vlastně. Aha, tak to. Ale jo, vidí mě, tak by mi asi by mi něco udělali. No to je stejně jedno, protože já tady už jsem. Počkej, tady musím vlízt do nějaký tý. Ne, tady můžu přelíst přes krabice. Animace žádná nebude. Pecka a tady začíná nám nějaký nový úkol. Tady bude animace. Já jsem si myslel, že tam nějaká ta animace musí být. Tak, lezeme do dalšího levelu. Asi do další kapitoly. Co jsem se koukal, tak těch kapitol je 8. My jsme právě ve čtvrtý kapitole, tak další kapitola to ještě není. OK, a tady už jsme byli několikrát, nebo tady už jsme byli. Ne, nebo nebyli. Tady je ten náměstí. Jo, tady už jsme byli. Tady už jsme byli. Tak. Počkejte. To není dobrý. Tak, ty se běž podívat tam. Hodíme ti tam. Tak, pecka, dobrý. No, běž se podívat, prosím. Jaj, a on to... Ne, dobrý. Tak, pecka, to jsme zařídili úplně suprové. Tak. Tady nás nikdo neviděl a můžeme postupovat do dalšího levelu. Podle mě tady bude nová kapitola. Tak, uvidíme. Jinak to tak vychází, že na jeden díl je to zhruba půl hodiny. Mám odehraný, že jo, 4,5 hodiny jsem zhruba koukal, což je nějak dost. A máme přesně, že jo, 10 dílů, tohle je 11. Takže když si to vydělíte, že jo, tak mělo by to být jako 5 hodin, abych hrál půl hodiny, no ale tak to je jedno. Tak, tady se máme dostat 61 metrů, ale mě fakt zajímá, co máme za úkol. Setkejte se s Basem u Serenina spočinutí v jižní čtvrti. Serenina spočinutí. Není to náhodou tam, jak ona spadla? No, uvidíme. Tady teda... Když tady ten mor, nebo co si to je. Všude kašlou lidi, panečku. Tak tady kudy, zase map. Zase jak mi to dává tu mapu pryč, to se mi úplně nelíbí. Tak tady můžeme jít asi tudy, bych řekl. Jaj. Tak tady už jsme několikrát byli. Tak. Ops, kamaráde. Tak. Dobré, to bychom měli, ale, dobrý, akorát jsem se trefil tady na to. Pecka a už jenom 9 metrů, takže už jsme tady, bych řekl, yes, bitches, jsme na místě určení a co bude za okýnkem, za okýnkem bude nová kapitola, nebude nová kapitola, dobrá, no, tak teda, nevím, vlastně my jsme jako minule ukončili, že jo, jestli to byla třetí kapitola a my jsme teda teď ve čtvrtý. Možný to je. Tady ještě 69 metrů, sakra, já už myslel, že jsem tady, my tady ještě musíme tady prolít toho tolik, jo. Dobrá, tedy. Tady tam nemůžu jít. To je špatenko, tak tady se mám omráčit. No nevadí, skočíme na zem. Takový asasíni tady. To je jako docela nuda, já bych chtěl, ten mě viděl. Takže musíme jít tudy.
Tak, tyjo, to tamhle něco svítí. To bude nějaký vedlejší úkol. Tak, ty necháme na potom. Tak, já bych... Tady jsem jako vylez, jo. Teď můžu vlíz tady, ne? Tak tady je to úplně k ničemu. Jo, tady máme ten mák, nebo co to je. Dobrý. No, tak to jsme si zase někam zašli tady. No, tady být nemůžu. Do prdela, oni mě slyšeli, jak jsem v té vodě. Tak to není dobré, to není dobré, ale tak stejně tady na mě nemůžu. Gutness, dobré, už o mě neví. Já jsem si to vůbec neuvědomil, že oni mě v tý, že oni tu vodu slyšej. Tady rozběh úplně na pohodičku, ale bohužel oni to slyšeli. Tak super, dobrý, už jsme tady takhle. Tady ještě něco počuříme, nějaký penízek, tady vyjdeme na lano. Pěkně, no, nevím teda, co tady na tom laně budeme dělat. Počkejte, kam tady můžu skočit, tady, tak, super. Já už myslím, že má takový obrovský meč, on to byl s tím, pane bože. Ne. Oh, tak to se mi teda moc nepovedlo. To se mi teda vůbec nepovedlo. Tak, OK. Tak znova musíme, ježišmarja peky. Ty jsi šikula. My nemáme ještě ani misi a ty už to... Pane bože. Ty jsi miňa jedna, nech mě bejt. Už to budu failit, jo. Tak tady na mě házet nemůžeš, kam. Já nevíš, co? Tak pecička. Ale my stejně musíme jít prostě tam na tu stranu. Takže já jsem se tady dostal takové kruhu debilního. Bych na ní potřeboval skočit z vrchu, abych ho zabil. Nebo on maráčil, pardon, my tady nezabijíme. Ale tam se taky můžu nějak dostat, ale jak? No to kde bych věděl. Dobrý, už šel pryč, tady je penízek na tom. Tak, já jsem zabočil. Oh my godness. Do prdele, bitches, utíkáme. Tak, jsou mi v patách, tady hele, tady do vody neskočíme. Ale běhneme do mise, yes. Tak, fuj, jsem se docela lek. No tak to jsem tam mohl proběhnout rovno a nemusel jsem tady nic dělat takhle. You look almost human, Basil. You can survive what they serve here, you can survive on anything. How's the hand? Sore. Like your pride, I'll bet. That shit bucket needs to get what's coming to him. I need a favor. Oh? You still have your boat? Oh, I'd get a room here if I were you. Find yourself a nice gal and bed down until this whole thing blows over. I'll be a famous joke. I need to do a little worst kind. If you are buying, I'm selling. I need to get across to the Moira asylum. Just let me know when you want to go. I'll be there. What is a carnival with no attractions? I have something that might interest you. Paráda, takže my ještě budeme něco zjišťovat o Erin. Co tady s tím jako? If you're looking for extra coin, I got some jobs you can help me with. Best contracts in the city. Sorry, ale nechci si dívat. Tak, jdeme hlavně po hlavních úkolech. Nechci to dělat tady vedlejší úkoly, protože si myslím, že chci prostě dohrát ten příběh a pak až můžeme dělat nějaký vedlejší úkoly. Poněvadž si myslím, že ten příběh je tady hlavně to, co vás zajímá, asi jako mě. Takže
nebudu dělat nějaký tady, že bych tady prostě běhal přes celé město, to si myslím, že je nuda. V Assassinu mě to taky nebaví, takže to nebudu dělat ani tady. A budeme teda někam plout do nějaký pedele asi, ježišmene. I remember why I don't like boats. Well, I hate swimming a whole lot more, so get in. No, I'll take the oars. You row about as well as I can dance. Sure. The exercise will do you some good. Takže pecka, jedeme na nějaký ostrůvek nebo co si. To by mohlo být docela zajímavé. No, dobře, uvidíme, co nás čeká. Já jsem myslel teda, že zahájíme zase nějakou kapitolu, a já si myslím, že jsme minule dokončili tu třetí asi. Takže teď už hrajeme, teď už máme rozehranou tu čtvrtou. A takže budeme zase něco zjišťovat o Erin, která vlastně umřela tím, jak spadla do toho, nebo spadlo na ní, že jo, kus baráku. A tam byla vlastně nějaká jakoby magie nebo něco takového. Do you believe in ghosts? Huh? Spirits. You know, the dead coming back to haunt the living. Punish them. You think Erin's haunting you? I don't know, perhaps. I remember a ritual. Chyba to rituál. Explosion. Erin died. I'll never forget it. And everything else is gone. Oh, come on, Garrett. I know you wouldn't have put that gal in harm's way. She'd have put herself there easy enough. There's an answer in here somewhere. I could feel it. This place has gone oddly quiet since there was a riot here. So patients escaped. A few boats have come in, nothing has come out. Garrett! I don't know what you expect to find in there, but be careful. Don't become a ghost yourself. I've been a ghost all my life. Dobré, kapitola 5, konečně jsem se dočkal. Přesně tak, já jsem to věděl, Dostane se ke vstupu do ústavu. OK, to je výzva. Jdeme to na nějakýho ústavu. To jsem teda zvědavý, koho tam najdeme v tom ústavu. Doufejme, že tady na nás nic nečeká. Ale když vlastně jsme lezli do té věže, teď nevím, pro knížku jsme tam lezli, tak tam bylo nějaký nadpřirozený zjevení, nebo nějaký člověk. Nebo co tam prostě něco si tam žilo prostě. A no, docela jako jsem se toho bál. Takže uvidíme, ukažte mi, co tam je. Dobrý, já vím, že to můžu jít tudy. Tak. Tak jak to zvána mapa, zase si dáme mapu. Protože ať vím. Tak si myslím, že právě takovýhle zdrudy na nás budou čekat tady. Vidíte, tady je to takový samý opuštěný, takže já to přesně takovýhle hry nemám rád. Bard, are they trying to keep something out or in? No, když je to zatlučen odsaď, tak asi uvnitř. Takže někdo bude uvnitř, nějaký ty zrůdy. Teď mi to připadá jak Outlast, jo, přesně ten dům, jak vy tam přicházíte. Ježíši Maria, pane bože, nesnáším hororové hry a tohle mi teď docela něco takový. Do prdele práce, to nevypadá vůbec dobře, dámy a pánové. Jo, najednou je otevřeno. Okay. Seems someone's expecting me. Oh my godness, já se teď kleknu a... Krucinál. Oh my bože, Do prdele.
Já jsem to věděl, kurva. Já takovýhle hry snáším strašně špatně. Takže se nebo pánové omlouvám, jestli jsem vás nějak vylekal nebo něco takovýho, ale u tohohle měla být kamera. Takže, protože tyjo, jsem tady pustil myš klávesnici, Ježíši Kriste, pardon, se omlouvám. Pokračujeme. Ježíši, Ježíši, proč to hraju? Tadadá, je někdo doma, no, nevím teda. Tak, podíváme se tady, vykrademe ústav, no a bude, víte co, tak. Počkej, oni tady nic nemají, ty, oni tady, nic tady pokladně nemělo. No, pero, aspoň něco si měl zapisovat. Jestli tady na mě vyletí nějaká příšera, ty jo. Tak slibuju, že další díl Tifa už nebude. Tak. Dobré, nic tu není, nic čestě, nic se čeho bát, pane bože. Proč tak jenom je tu nějaký ústav, že jo, zabezpečený tady. Takže jdeme do ženského křídla. Tady jsou takový vracečky. Pane bože, teď tady něco bude, já už to vidím. Máme nějaký zbraně? Máme, dobré. Ty krásu, výtah tady. Tam je jídlo, ale... Počkejte, měl bych se oživit. Tak, oživíme se, ať máme taky. Co to je? Potřebujeme klíč. Na výtah potřebuje, no tak jako byli v ústavu, že? Kdyby se tady jezdili nějaký, ježiši krist. Kdyby se tady jezdili nějaký blázní výtahem dolů, nahoru. Jak by to dopadlo? Tak ty tady to fakt je jaký vězení, pan tu. Můj bože, no, to krev tady, to nevypadá vůbec dobře. Ajajaj, tam ty dveře se točejí. No, tak to je zajímavý. Pokračujeme, dámy a pánové, ježiš, tady někdo bude. To zas bude lékač, hlavně se nalekněte, dámy a pánové. Poněvadž... Tady jsou nůžky, pojďka. 15 metrů, tady jsou žlutý křídla. Dobrý, mám jít tudy, anebo mám jít po nějakých těch schodech tady dolů? Mám jít po schodech, nemám jít po schodech. Podíváme se asi ještě sem. Jo, jasně, tak tady musíme jít zase zpátky. Tak a musím jít... Tudy? Ale tady jsem byl. Počkejte, ne, já musím jít asi zpátky. Jo, a musím jít tudy. A tady je to zabezpečené. A tamhle nějaký ten, máme uzávěr nějaký. Tady. Dobré, tak to bude asi přímo na ty dveře, ne? Jo, musíme točit. Točíme! Dobrý, tak. Zase to nesmíme přehánět. Podíváme, prohledáme šuplete. Zase nic, jo. Nic, prostě žádný... Mi neříkejte, že mají šuplíky všichni prázdný. Kdyby tam bylo aspoň něco, co bychom nemohli sebrat, tak to pochopím. Ale prázdný šuplíky, to vážně? Ach jo, to snad ne. Jestli tady zase nám... Ty jo, už to vidím, už to cítím. Že to tady fakt to vypadá úplně jak ten Outlast, panečku. Já tu hru úplně nenávidím. A co tady? Haló? Je tu někdo? Zřejmě asi ne, ale tady máme nějaký lupy. Jako ukradnout, ne lupy. Ty nemám naštěstí. Hej, ale počkejte, máme být tady, jo? Máme být tady, a tady, že by tenhle papírek? No. To se mi vůbec nelíbí, no dobrá, okej. Žádný stopy po zlodějských těch, jasně, rychle to proběhneme, nic, zavření oči. Pohodička, tak, tady, hele. Ježiši Kriste, a tam jako mám jít, jo, tady zatloučený dveře. Počkejte, tak.
Tady a tady otevřeme. A konečně nějaký na zámek, konečně po dlouhé době. Ty krásu, a to bylo jako co to, jak se to klepe? To bylo jako co, jak se to klepalo teď? Nestojí teď za mnou někdo, že ne? A pohárík tady máme. Co bylo skryto, je nutné odhalit, že? No já teda nevím, mně se to tady nějak nelíbí. Abych řekl pravdu, Ježíši Kriste. Pane Bože! Tak tady dáme, tady si sebereme lžičky pěkně. Co to je, to nějaká, jo, to je ten klíč k tomu výtahu, je mi to jest. Je mi klíč od ženského křídla. Pěkný, zase ty vidličky, nože. Pecka, a proč se mi ty dveře zavřely? O můj bože. Dobré, dobré. Tak. Pokračujeme dál. Doufejme, že tady zase na nás nevletí nějaká ženská. Tak pojď, takhle se podíváme, kam jdeme. Jdeme prostě do té druhé části, no. Tak snad tady nic nebude. Tak. Pora, ale já myslím, že jsme právě v tom ženským křídle, a tak to asi nebylo to. Jo, tady máme krytý průchod, dobré, a tady, jo, tady k tomu máme jít. Jo, tady to bylo od krve, jasně, tady už jsme byli, no jo, tak to nebyl výtah, ale to byl nějaký klíč. Už vidím, jak používají takovéto klíče, to je podle mě blbost, ale dobře, dobrá, a co tady bude? No, tady není nic, nějaký lupy tady zase budou určitě. Tak. Zatočíme zase, jaj, my jdeme do té místnosti, jak je tam ta krev, tak to ne, to není dobré. Počkejte, podíváme se na to, jak dlouho my točíme videjko, no 27 minut, to je krásná doba na to, aby jsme ukončili video. Takže já se s vámi loučím, dámy a pánové, uvidíme se u dalšího dílu. A zatím ahoj, maňána.